Darec, hezký večer přeju. Jak se dneska máme? Tak, máme tady pokračování Seven Days to Die. Tak. Čus, Michale. Jak to jde? Tak. V podstatě od včerejšího streamu jsem s tím vůbec nehnul, jo, takže pokračujeme tam, kde jsme skončili. Když jde najít uhlí, no, teď jsem řekl, že jsem nepokročil, takže zatím nevím. Ale ono určitě někde v okolí bude, hele. Já si myslím, že v té poušti se jako nenachází jako přírodní zdroj. Ale kousíček tady. Někde tady je les, takže kdyby náhodou, tak tam můžeme dojet. Ale já bych chtěl nejdřív, dokud je teda aspoň noc, trošku pohnout s tou stavbou. A já jsem trošku přemýšlel tady nad tím domečkem, že to tady udělám asi trošku jinak. Že tady tu místnost udělám, tady to zruším. Tady ty vchody do toho podzemí udělám tady trošku jinak. Takže počkej. Než ztratím niť, tak tady to zadělám. Tady to zruším. Tady to samozřejmě taky zruším, protože to mi přijde jako blbost. Hej, ty truhly nespadly. Jak to? Hej, tak já to musím rozmlátit. Já jsem si myslel, že to spadne a nebudu to muset rozbít ručně. Tak nic. No a tady tu místnost chci udělat tak, aby byla trošičku větší. A ty skladovací bedny udělám z takových těch kontejnerů nebo beden nebo co to je. Koukám, že už je desátý den a za chvilku tyho bude zase druhý bladmůr, tyjo, já... Těch 7 dní mi přijde docela krátký, tyjo, já jsem to vždycky měl nastavený na 10, abych měl víc času nastavení a tak, a... Tyjo, těch 7 dní jako je docela rychlovka něco postavit a... zabezpečit. Tak, počkej, já jsem teda chtěl... si nejdřív vyrobit, jak se to jmenuje? Ty dveře do toho sklepení. Jsou to taky door? Door, jo, cellar door. Uděláme dvoje. Tak. A, já bych je právě chtěl... A mi dám takhle. Tohle je blbost, já je otočím takhle. A já nevím, jestli je mám dát úplně ke stěně. 7 je akorát, no. To jo, no, ale víš co, já mám radši takový ten klídek, jo. Ono potom, když je to každý 7. den, tak je to jako docela masakr. Ale uvidíme, hele. Je to výzva. Když ty dveře tam... To tam nejde umístit. Jo, už, dobrý. Když je dám takhle... Ale... S...
sakra. Úplně nevyšlo. Takže to spadlo. Počkej, tak tam zkusíme dát takhle podpůrný blok. Jo, je to dobrý. To nepadá, ale... Ej, ale to je blbý, že se to otvírá. Můžu je sebrat? Ber to. A teď to nespadlo, to je zajímavý. Ale on je blbý, že se to otvírá. Jakoby do té zdi a to já nechci. Takže to dáme jeden blok od zdi. Děláme si nové dveře. Tak. To je trošku zvláštní, tyjo, jak to mám umístit, když tam mám díru. Ne. Počkej, ale já bych tady to potřeboval nějak opevnit, ale já nechci tady dávat tenhle blok, protože on je blbý, když otevřeš ty dveře, že... Že se otevřu jakoby do té stěny. Nebo že bych tam nejdřív udělal schody. A když tam udělám schody, tak... Ty schody to jako udržej. Okay. Dáme tam třeba takový schody. Jo. Vypadá to, že ty schody stačí. Pak to samozřejmě... Tady ještě zadělám nějakou stěnou zezadu, takže... To bude v pohodě. OK. Dobrý, ale tohle to tady zatím takhle nechám jako připravený. A... Já bych si tady ještě načrtnul tu stěnu, nebo tu místnost. A tu uděláme. Tak. Tohle by mělo, doufám, stačit, i když... Ne, to nestačí. Počkej. Tady máme takovouhle nudličku. Tady nic nepostavím, ale... No a tady by tahle místnost měla stačit s tím, že teďka
Počkej, já tam ještě nahodím. Ještě tam nahodím další patro. Bych měl přehled, jak to bude vypadat, ok. Tak a tady bych udělal sklad s tím, že bych chtěl využít ty bedny. Teď nevím, jak se ty bedny jmenujou. Okay. Building. Retable storage box. To ono. Myslím si, že jo. Potřebuji dřevo, hřebíky nějaký mám. Ale tak já tady sestřelím asi nějaký strom. Point 2. Tak a uděláme si ty boxy, jo. Nebo tenhle, veritable. Tady na to se dá psát, že jo. Což chci. Jo. Kolik můžeme udělat? 7. Teďka je problém v tom, že já si přesunu tu forčku a já budu muset teda nejdřív ale vrátit zpátky ten materiál, co tam mám, takže clay, iron, lead, brass, no. Si počkáme. Každopádně můžu přesunout aspoň workbenchku. Máš plán na Bloodmoon Basecu? Ale tak nějak jsem nad tím přemýšlel a tak nějak to asi udělám. Já bych to nějak napojit tady k té základně s tím, že bych nějakým způsobem využil ty stěny. Ale ještě přesně nevím, jakým způsobem to udělat. S tím, že by tady vlastně byla u té brány taková konstrukce, která by vedla nahoru. Tady by byly prostě nějaký pasti. S tím, že bych tady potom to napojil na tu zeď, až bude hotová. No a případně ty zombíky bych mohl kosit i na té zdi a udělat tam nějaký ty trapdorky nebo něco takového, víš? Uvidíme ještě, já to musím nějakým... Ty vole, vlk. Jo, vlka jsem tady v té verzi ještě neviděl, to je poprvé, co jsem ho potkal. Děláš si srandu? Jo, vlastně Wolfík, aha, sorry. Sorry, ale jako já jsem proti němu nic neměl, on mě začal vokusovat, jako jo. Abych ho nechal žít, jenomže přece se nenechám sežrat. To nebylo dobrý. Pěkně mě pocuchali, kluci. Dostal jsem do hlavy. Mám prášky. By měli vyléčit ty, ne? Tabletky.
Dobrý. Posunu mě do nohy, Wolfík. Tak, co jsem to chtěl udělat, než mě takhle drze přerušili? Nějak jak to běží? Běží to dneska dobře, jako včera? Já se radši ptám pro jistotu. Tak. Tu workbenchku si dám teda někam sem. Kolik tady máme prostoru? Workbench a tady bude forčka. Mám žízeň. No a ty bedny bych mohl udělat jako takovou... Jestli to půjde teda, mělo by to jít. Tak. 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 Udělám prostě takhle ty storčky kolem toho, jo. Ale... Ještě potřebuju tři. To mi chybí hřebíky, ne? Nebo co jsem potřeboval? Hřebíky. Dělal jsem záznam a záznam se to přesně po 2 hodinách začalo sekat, tak uvidíme. No to právě jsem říkal, no, že většinou tak po hodině a půl, 2 hodinách to začne cukat. Jakoby ne vždycky. Nebo ne jako furt, že by se to sekalo neustále, ale jsou tam takový spajky, no, že prostě občas to zacuká. Ale jakoby nevím, ale já jsem teďka koukal na nějaký streamy na Twitchi a dělá to hodně streamerům, takže podle mě to dělá Twitch, jestli není jako vytížený nebo něco, víš. Ono to třeba může dělat v určitou hodinu, ve kterou vysíláš, když je tam hodně lidí. Ale to je jako individuální, jo, to prostě... Pokud nejseš nějaký zarytej ajťák, co prostě tady v tom jede, tak jako... Těžko říct, jo. Ale já tady nemám žádný hřebíky, já tady nemám hřebíky. Nemám, jo. Já bych je potřeboval udělat, jenomže já jsem tam samozřejmě v té forčce začal tady likvidovat ten materiál. Uděláme si 1763 hřebíků. Asi ne, co? To v kůdě. Já jsem myslel, že ještě nikdo přijde, tyjo, zatím nikdo nepřišel. Tam si pívečko. Někdo mi i psal, že ten... Že ta hra je nějak špatně optimalizovaná teďka a že... Hodně lidem dělá problémy, že se to seká. To by nemělo. Vidíme, hele, jak to bude dneska vypadat. Železo, železo. Play. Tak. Necháme to pracovat a já si jdu udělat ty zbylý bedny. Já teďka doufám, že když to tady spojím, že to nespadne. Nemělo by. Já to můžu teda nějak popsat, že jo? Když dám třeba...
Umí to diakritiku? Umí, tyvo, dobrý. Dobrý. Funguje to. Tak jo, takhle si to potom popíšu, rozdělím, rozstřídím a bude to super. Tady samozřejmě dáme dveře. Double. Nice. No a tady v tom rušku, já nevím no. Jako určitě to k něčemu využiju, ještě tam potom budu mít míchačku, myslím, a nějaký věci, tak uvidíme, co tady bude v tom růžku. Něco určitě, jo. Tak, máme tady svítání. No a tady by vlastně v podstatě mohla být na druhé straně místnost taky. Úplně stejná. Tady bych chtěl potom třeba udělat kuchyni nebo něco takového, co se týče jakoby jídla, vaření a tak. Já to teďka stavím tady z těch obyčejných jednoduchých čtvercových bloků, protože když uděláš třeba jiný bloky, co se týče, já nevím, třeba když jsou ty bloky jako uší, to můžeš dát takovýhle jako poloviční, že ono to pak líp vypadá, že ta stěna není tak silná, ale problém je v tom, že na to nic nemůžeš umístit. Pořád je to prostě, i když to není vidět, tak je to ten čtvercový blok, jo. Takže prostě když na to něco dáš, tak to visí ve vzduchu a to je prostě blbý. Takhle na tu zeď můžeš prostě cokoliv dát a drží to tam, jak to má být. Tak, ale to bychom tak nějak měli. Ještě bych si měl udělat tady tu bránu, jenomže problém je v tom, že ta se dělá zase v té forčce, že jo. Takže tu uděláme až díl. Tady bych si chtěl udělat tu kuchyň a v podstatě jak se dělají ty skříňky do kuchyně? To udělám klasickou bednu a ta se pak natře, že jo, jinou texturu, aby to vypadalo jako kolik to má vůbec slotů? Jo, super. Akorát já nemám štětec asi, nebo mám tady někde štětec? Potřebuji štětec a nějakou barvu. A on se ten štětec dá si vyrobit, ne? Paintbrush, jasně, vyrobíme a barva. Musím otestovat, já už si moc nepamatuju, jak to je a navíc nevím ani, jestli to změnili. Ale takže tady dáme testovací skříňku. Tady box. Máme štětec.
nějakou barvu. Paint all side. Texture, materiál. Jo, tady máme nějaký ty skříňky do kuchyně. To je takový ošklivý, já chci nějakou moderní, novou. Takovou. Ale to by možná šlo. Jo, jenomže... já nechci natřít všechny strany. Takhle. Okay. A tady nahoru by se mohli dát nějaký mramor, ne? Nebo něco takového. Ne. No, i když to taky nevypadá špatně, ale počkej. Tady máme dál. Tady někde mramor. Mramor. Nebo beton. Oberec, tyjo. Je to něco hezkýho. Tohle ne. Ani jeden zombík nezemřel, pány pacifista, no, hele, nech bejt, já mám v plánu vyrazit na výpravu do města a začít prohledávat tady ty okolní domečky, takže věř tomu, že na zombíky dojde. Jenom teďka prostě mám na začátku takovej jakoby mírnej ten, mírnou náladu, ale ono to přijde, neboj. Já teďka chci přijít ale na to. Nebo ne přijít na to, ale brát si nějakou vhodnou texturu na ten hořešek. Já bych chtěl nějaký mramor, ale tady jsou všechny takové hnusné textury, rozbitý, pošuntělý. Nevím, no. Ale tady je marble. Jak to vypadá? Jo, kámo, to je ono. To je ono. Yes. No a tady vlastně dám 1, 2, 3, 4, 5. Pik. Tak, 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 tak. No, aby tady ty skřínky nebyly úplně stejný. Tak dáme. A tak, a tady... To by asi šlo.
OK, no a tady budeme potom teda skladovat jídlo a takový ty věci, co se týče vaření a podobně. Pak to tady ještě tak nějak vymakám, já chci, aby to vypadalo fakt jako cool, ale to chce hodně přemýšlení, hodně práce a tak, takže to... To necháme na budoucnost. Tak já bych si potřeboval nějakým způsobem uvolnit místo, jenomže problém je v tom, že já tady ty bedy mám všechny už narvaný. Takže já asi využiju zatím tady tu jednu bednu a nahážu sem, co nepotřebuju. Zatím. Jo, víš, co bychom mohli... Sorry. Mohli bychom najít ten... to uhlí. Už by neměl by problém. Doufám teda. Počkej, tady to prodáme obchodníkovi a tohle si vemu sebou. Tak jo, já si myslím, že bychom mohli pomalu asi vyrazit. Jsme tady 35 minut a jsme tady sami, to je divný. Dneska to máme inkognito, hele. Já mám to kolo. Já mám kolo. Většinou musíš najít spálniště nebo bývá uhlí, ne? Jakoby jo, to v těch městech můžeš najít, ale to je náhoda, jestli to tam vygeneruje tu budovu, ale v těch lesích, klasicky jakoby v lese, tak to uhlí bývá, jako ložisko. Ale musíme se vrátit do toho lesa, ale on bude někde? Někde tady, když pojedu tímhle směrem, tak tady je les, ale nevím tady, no. Pojedeme tamhle tím směrem. Po cestě. Narazíme na les. Zombík! První kill. Hurá! Neboj, dneska toho bude ještě víc. Jak říkám, teďka chci najít uhlí a potom začneme prohledávat ty domy, protože jednak chci najít nějaký lepší vybavení, nějaký lepší zbraně, pokud možno. A nějaký vybavení, nějaký brnění třeba, jestli najdu lepší, uvidíme. Uvidíme. Tady to vypadá, že se nějakým... Jo, tamhle je les, tak koukneme do lesa. No, právě každý ten biom by měl mít svůj speciální materiál. Myslím si, že v tom lese je uhlí. Tady v poušti máš olej. A v zimě, nebo v té... zasněžený oblasti, nevím, tam nevím, co je.
Tady je nějaká elektrárna, ne? Tak teď musíme koukat a samozřejmě, jasně, proč ne, mlha, ať nic nevidím, že jo, ať se mi hledá dobře. Jo. Mě to ta hra dělá schválně normálně. Ale někdo divně ale zacukává, já jsem totiž předtím něco udělal a to možná byla chyba. Já si furt hraju s tím nastavením, ale tady ta virtuální synchronizace asi bude lepší, když bude zapnutá. Nemělo by to jakoby se tak trhat, protože mám pocit, že to trhalo a teď už se to netrhá. Teď je to lepší. V některých hře je jako pomůže, když je to zapnutý a v některých hře vypnutý, no. Prostě to musím vždycky zkusit. Tak musíme hledat uhlí, akorát nic nevidím. Kámen. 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 Ale já bych případně mohl dojet do toho, do toho prvního města. Tam v tom prvním streamu jsme vlastně byli v tom silu, nebo v tom dole, nebo co to bylo. Tam uhlí bylo, tam jsem to nevytěžil všechno, ale počkej. Uhlí, vole, mám to. Čau, čau, vítej, vítej. Tak jo, máme uhlí, jdeme kopat. A posilníme se. To uhlí je v tom kamenu docela blbě vidět a to je špatný. To on to má právě skoro stejnou texturu jako ten kámen, ne? Takže je hrozně blbě vidět, kam to vede. Já si teďka jako nenápadně zadělám ten vchod, abych měl čas, kdyby náhodou mě chtěl někdo sežrat. Skill, jo. Já musím trošku vymakat ty bojové dovednosti, abych byl větší zabiják do dalšího Blood Moonu, takže dáme agilitu. Thank you.
Už jsou tu. Jedna, jo. Tak jo, no. Kolik na to máš hodin? Na co myslíš? Jakoby celkově kolik mám na 7 days odehráno? Počkej, jak ti to řeknu přesně. Se podívám na Steam, počkej. Celkem 13,6 hodiny teďka. Krásná práce. To je vlastně u mě nejhranější hra na Steamu. Nejvíc hodin. Takže by se dalo říct, že to je moje nejoblíbenější hra, i když jakoby... Nevím jako jestli úplně top nejoblíbenější, ale prostě nejhranější. No. Protože tady u té hry prostě strávíš takovýho času, že až to není hezký, jo. Dej tu nohu pryč. Dej ji pryč. Tak. A veškého to stejně nejde. Zmiz už. No tak nic. Já nevím, kolik si toho uhlí mám natěžit. Kolik mi bude stačit? Ono to dává docela dost XPček, tyjo. Ono, kdybych si tady nějakou dobu kopal, se tady docela nahrabu, jako. Dost, já mám 6 hodin, ale jak mám málo času na hraní, tak nevím, jestli má cenu vůbec nějak rozehrávat. 4 hodiny hraní denně na tuhle hru dost málo. Ale jako určitě ta hra stojí za toto hrát, jako to... O tom žádná, no, ale... Jako pokud nemáš čas, jakoby může, ono víš co, na té hře nemusíš to hrát 4 hodin denně, můžeš to hrát i hodinu denně. Ale jenom říkám, že na té hře prostě... Třeba odehraješ 100 hodin a není tam vidět žádná práce, jo. Že pokud si uděláš nebo vymyslíš nějaký velký projekt, tak to je na docela jako raketu času, no. Já jsem megaloman, co se týče stavení base. No to já právě taky. Akorát většinou mě potom opustí motivace, ale vždycky se snažím prostě jet ve velkým, no. Vždycky v takový hře, v nějakým survivalu nebo stavěcí hře, ať už jsem...
Díky, vítej, vítej mezi námi. Jak už jsem říkal, vždycky nějaký stavěcí hře, tak vždycky jsem měl velký cíle, no. Jo, mi to spadlo na hlavu, au. No, když jsem kdysi dávno před, já nevím, třeba 10 lety hrával Minecraft, tak tam taky jsem měl obrovský cíle, ale vždycky po nějaký době prostě mě to opustilo, no. Ale tady k té hře se vždycky vracím, protože oni v podstatě, ona jak ta hra je vyšla v roku 2013, tak oni prostě furt vydávají ty aktualizace a tu hru neustále vylepšují, ať už graficky, hratelnost, nebo cokoliv. A když si to porovnáš s tím, jak ta hra vypadala a co se tady dalo dělat, když to vyšlo, to se nedá srovnávat, ta hra teďka vypadá úplně jinak, než vypadala když na začátku, že jo. Jo, no, přesně tak, ten každý alpha build tu hru prostě úplně změní. Teďka vlastně v té 21 změnili grafiku, nebo jako by měli by jí vylepšit, měla by být lepší ta grafika a změnili systém craftění a takové věci, jo. Přidali spoustu nových věcí, ale některé teda jsou méně viditelné, ale ta grafika samozřejmě je určitě vidět nejvíc. A pak vlastně tady změnili to, že tady přidali tuhle kategorii těch skillů. Že vlastně když se učíš ty magazíny, tak se ti zvedá skill a pak tě to učí nový recepty ve výrobu těch nástrojů, zbraní a tak, jo. Což je vlastně super, tohle, co se mi hrozně líbí. Jo, že čím víc najdeš receptů, čím větší máš level, tím lepší věci vyrábíš. Hraješ čistě solo? Jo, jo, já většinou hraju čistě solo, protože taky, jak říkáš, s tím časem je to někdy docela na váškách. Já mám v práci 3směnný provoz, takže to je docela problém někdy se s někým domluvit, aby jsme jako zahráli, takže většinou hraju single. Samozřejmě, kdyby byl nějak čas, tak nemám problém dát i nějaký kop. Jsem zkoušel hrát u sorry, to nevyslovil asi na serveru, ale on tam má insane obtížnost, no. To ano, jako já právě vždycky hraju radši solo, protože si ty pravidla na tom serveru můžu nastavit podle svýho, jo. Jo, mně se právě u těch serverů nelíbí většinou nastavený pravidla a já jsem prostě zvyklý mít ty pravidla nějakým způsobem nastavený a když je to jinak, tak prostě se mi to hraje blbě, jo. Já to samozřejmě nemám na nejlepší obtížnost, mám tam si druhou nebo třetí obtížnost, ale prostě já to nechci jako mít jako úplně hardcore, jo. Já si tu hru chci užít a zároveň si u ní odpočinout, jo. Ne žádný prostě brutální fighty tady a každý zombík by tě naložil tady. Ale už mám tyho 18 000 uhlí. Ale potřebuju se nějakým způsobem došťavnit. Tak si tady dáme nějaký drinkos. Tak, já si dám taky drinkos. Tak. Jdem ještě chvilku kopat, no. Já nevím, kolik to mám vytěžit. Mimochodem další level. Super. Jsem tady jenom kopáním uhlí udělal celý level, jo. Během kolik? 5 minut? To je slušný. Tak, já jsem chtěl vylepšit tu agilitu. Sheriff. To se bude hodit. Pokud zasáhnu 5krát během krátkého času, tak potom dám kritický zásah. To je dobrý. Na ten Blood Moon se tohle určitě hodí. Kam až vylezeš, chci vidět base? Jo, hele, ještě chvilku budu kopat.
potřebuju právě hodně uhlí na, na munici, víš? Protože u prvního Blood Moonu byl docela malér, že mi došly náboje. To se nesmí stát. Takže potřebuju udělat velkou fabriku na munici. A na to potřebuju uhlí. A kolik mám? Jo, no to je jenom po 6 tisících, jo? Já jsem myslel, že staky jsou po 30 tisících. No nic. Jsem právě, jak jsem hrál, tak jsem neměl vůbec nic, jakože vůbec nic. Neměl jsem forge, nedal se mi najít se na... No, oni to právě změnili, že ve verzi 20 si normálně mohl forčku udělat hned. Nebo když jsi si teda naučil... Oni to právě předělali celý, když se podíváš do skillů. Tak forčku si někde tady se ti odemykala, myslím, nebo počkej, ne, tady ne. Advanced Engineering, myslím si, že když si tady to odemykal, tak si ti odemykala forčka, workbenchka a takhle. Teďka vlastně musíš udělat tady ten skill, workstation. Aby se ti odemykala forčka, tak ty vlastně musíš dosáhnout pátý úrovně tady toho skillu. A vlastně, já už mám teďka 20, kolik tam bylo, 24, no, takže já mám odemknutou forčku, workbenchku, lockpicky můžu vyrábět, tady to. A ještě jeden level a odemkne se mi anvil. A pak potřebuji 30 na cement mixer. Chemistry station 50, jako, to je raketa. Takže jako ono to není úplně jako snadný, no, teďka to vyrobit, ale je to čas. Ale většinou jsem si všiml, že ty magazíny padají podle toho, co konkrétně jakoby používáš nebo vylepšuješ. Pokud jedeš na sílu a používáš třeba ty klaby. Jo, když jedeš na ty palice a dáš si ten skill, ty síle dáš si umel pít, tak nacházíš potom víc těch magazínů na ty klaby právě, jo, což máš tady. Nevím, jestli to tady někde je. Tady. 6. Já mám třeba 6. Jo, když se podíváš, to, co používám, já mám vaření. Harvesting tools mám 52. Používám luky, to mám na 17. Pistole na 19. Prostě to, co používáš a vylepšuješ, tak jakoby nacházíš potom víc. Já měl velkou obtížnost, tak jsem nemohl vést do baráku, protože to bylo nezabitelný. Jakoby na insane obtížnost asi jo, ale on to taky není jenom obtížností, ale taky záleží, jestli na tom serveru má nějaký už den odehraný, jo. Tady nahoře vlastně vidíš, že já mám den 10 a čím víc dní jakoby přežíváš, tím je ta hra obtížnější, zase generujou silnější zombie a tak. Takže ona ta obtížnost narůstá prostě celkově postupem času. Ale natěžíme 25 tisíc. Půjdeme domů. To 17. No tak to už asi musí být masakr pro někoho, kdo se tam objeví jako s holou zadnicí, no. To asi jo, no. To je asi docela problém zabít zombíka. To tam jsou samý zelenáči, ne? Takový ty radioaktivní zombí. Ty už se mi tady taky objevují docela často. Ale 25 tisíc, to mi zatím stačí asi. Případně se můžu zase vrátit nebo to, ale teď se musím nějakým způsobem dostat nahoru. Já to asi vemu úplně jednoduše. Jo. Tak, na venku.
jo, jedeme domů. Jinak tu baseku mám zatím teprve ve výstavbě, jo, takže... Nějaký mega sídlo zatím nemám hotový, ale dělám na tom. Protože máš den 10, to máš ale docela dost. No jasný, no, tak ono záleží, jakým stylem to hraješ. Pokud se snažíš jakoby třeba jenom stavět a těžit, tak těch věcí moc nenazbíráš, no, musíš prohledávat domy a lutit, no. Pak najdeš víc věcí. Jsou různý styly, kterýma se to dá hrát. Prostě můžeš být killer a zabíjet zombíky a prohledávat domy, a nebo prostě stavět. Levelovat se dá různýma věcma, ale samozřejmě, když zaměříš na stavění, tak je docela problém potom s výbavou, no. Já se snažím kombinovat vždycky i nějakou část. Stavím a potom lutím. A? Ale tady se jdu dolů podívat, protože tam by měly být houby. Ty potom budu potřebovat na zahrádku, abych mohl pěstovat houby, protože ty jsou potom potřeba na výrobu antibiotik a různých receptů. Nebo to není ono? Počkej, to vypadá jinak, to asi není ono. Co je to tady? Tady je nějaký bunkr, hele. To je had. Uj. Je to odemčený? Hej, puste mě dovnitř, hej. Jak to mám odemknout? Když počkej. Já to odemykat nemusím, já si asi udělám cestu skrz beton. To bude možná rychlejší, než prorážet ty dveře ocelový. Lehčím nastavením. Jo, já to hraju, hele, na tu druhou nejlehčí, no. Asi, myslím. Myslím adventurér, dobrodruh, nebo tak nějak to tam je. Zkoušel jsem nomáda, ale to už musíš mít nějaký zkušenosti, no, s tou hrou, aby si to zvládal na začátku. Ono i tak, jako když si zvolíš tu lehčí obtížnost, tak na začátku to je jednoduchý, ale postupem času ta hra přitvrzuje, jo, takže... Potom už to tak jednoduchý není. Já jsem vám rozbil zeď. Vypadá, že jsem přišel z druhé strany a tady máme velký... Co to bylo? Tady máme velký loot. Ono se to pode mnou propadlo, aha.
Já to tady asi vybírám. Jo. Než si tady prosekají cestu. Pojď. Sakra. Dobrý. Tak, co tady máme? O, recept na skopé, dvojku. Burning shaft mod. To bych si možná mohl na tu lopatu. Budeme mít svítící lopatu, plamenou. Ale, co pak to tady není, nevidím. Ale drop letí. To budu muset rozbít já, ale... Já i 15 000, jo? Je tam nějaký tlačítko? Nějaká kantýna. Jsi byl schovaný? Tady. Ty zombíci jsou nějaký chytřejší, ty jo, poslední dobu. Nikdo nic. To asi otvírá ty vrata, co jsem rozbil. Prádelná. Jako kam multifunkční bunker tady to. Cože? To jsem nečekal, že tam něco bude.
Ale. Baseballka. To ale nepoužívám. Hej, teď to bude hustá lopata, ale. Tady napiju. Slušnej lot. Jo, není to špatný, hele, ale mohlo by to být lepší. Já potřebuji najít nějaký lepší zbraně, no. Neříkám, že mám špatný zbraně, ale na Blood Moon už to nestačí. Je to dost těžký. Já bych totiž mohl, já mám tady tu pistoli a já bych mohl udělat už jako silnější verzi. Můžu udělat čtvrtou úroveň, ale mě to jako, nevím no. Nevím, zda se mi to vyplatí, jako já bych chtěl třeba už ten revolver, protože tady vlastně, když si podíváš do skillů, tak u toho, u těch pistolí nebo handgunů je vlastně pět zbraní, jo. Nejdřív byla tady ta pipe pistole. Teďka mám tu pistoli. Na 23. úrovni se mi odemkne magnum, což je jako hustý. Pak je SMGčko. A Desert Vultur. Takže jako docela slušná kadence. A vlastně, když budu mít magnum, tady to používá pistolový náboj, tady to taky. Tohle používá náboj do revolveru. A ten Vultur taky používá náboje do revolveru. SMGčko používá 9 mm, takže bych měl SMGčko a tady tu zbraň, tak je to úplně ideální kombinace. Ale to se ještě počkám. Ale samozřejmě to, že to neumím vyrobit, neznamená, že to třeba nemůžu někde najít, že jo? Musíš udělat novou nebo vylepšit stávající? Právě, že vyrobíš úplně jakoby novou zbraň. Jo, když mám teďka level 2 a vyrobím level 4, tak budu mít vlastně dvě pistole a tu slabší vlastně můžu jedině skrepnout, no. Udělat z ní prostě na materiál jenom. Vylepšovat jí vlastně můžeš těma módama, ne? Že tam nahážeš na to ty módy. Já tady na té pistole vlastně mám tlumič a ten zaměřovač. Což ti jednak usnadňuje ovládání nebo boj a zároveň to i zvedá poškození té zbraně, jo. Což je taky fajn. Že když vlastně se podíváš do těch modifikací, tak tady máš poškození 40,8 a když z toho sundám ten mod, třeba ten tady to, tak vidíš, že to poškození vlastně klesne, jo. Okay. Teďka to má 37,1. Takže i ten zaměřovač tomu zvedne poškození, což je super. A pak samozřejmě tlumič. Tlumič je jasná volba, když nechceš přilákat pozornost. Už se mi tady moc nedaří, protože koukám, že oni tady jsou všude okolo, jenom ty jo, nevím kde. Ty jo, dobře dodžnu.
No a hodně se právě vyplatí rozbíjet různý obrazy a takové věci, protože tam dost často bývá nějaký skrýše. Kde se dají najít celkem zajímavé věci. Já vůbec nevím, kde jsou, ale je jich hodně. Já jsem si myslel, že to bude nějaký malý bunkr, tyjo, ono to docela obrovský. Pětkový železný rukavice, ale já používám lehkou zbroj. To mi nějak nedaří najít lepší lehkou zbroj, jako mám docela jako tu zbroj nic moc, pořád mám jenom padet, jo. Už by se vyplatilo najít koženou nebo něco. Což vlastně mám teďka v úmyslu, ale zatím se mi moc nedaří. Kdo si dála hodnou vodičku ze záchoda? Mňam, mňam. Ale slyšíte to? Těch musí být hodně, jako. Jsou podle mě na povrchu a snaží se sem prokopat. Tím to usnadníme, půjdeme za nima nahoru. Tak jo, já čekám, že budou tady venku. Čau. Motor.
Mizel. Kde je vás víc? Teď dáme deli. Nevím, ale kam to vede? Vede to do... Ano, vede. No, tady jsem byl. Já jsem si jenom chtěl ujistit, jestli to není ještě nějaká tajná místnost. Teď nevím, ale teď se vrátíme asi domů vyklepat inventář a pak bych se chtěl podívat trochu do toho města, no. Ještě pořád jsem nenašel nic, jako co by mě zaujalo. A navíc tamhle máme ten drop, takže ten si vyzvedem taky. Teda tamhle, já nevím, kde ono to je, jak je to daleko. Kousek. Jdem. Ten drop taky dává docela dobrý věci, hlavně tam dáváte recepty, nebo recepty. Magazíny. A už by se mi hodil ten moped nějaký, no. Kolo je docela trapný. Takovej ultimátní zabiják zombí a jezdí na kole. Ty ses neměl otočit. Tak co, Michale, ještě to jede dobře, ten stream. Už tady máme hodinu a půl, ještě se to nezačalo sekat. Teda já doufám, že nezačne, ale tak... Radši se ujišťuju. Papej, už tam budem. Zatím v pohodě dám, když tak echo, OK. Tak, co tady máme? Šestkovou sekeru, to jsem nedávno našel, takže... 400 za ní dostanu, tu, a to prodám. Je, ber to. Já to vždycky skrepuju jak blázen a ono to má docela slušný ceny, jako. Když to skrepnu, tak za to dostanu trošku železa, ale když to prodám 414 žetonů, nebo co to je, žetony, tokeny. Pade mi kučau. Tak, co tady máme? Open. Knife guy dvakrát. Tools. Repair Tools.
Jo, a v tom je, v tý jedný byl celý set. Počkej, tak já se podívám, jestli tady není něco lepší, než mám. Úroveň 5. Mám lepší. Prodáme. Úroveň 6. No vydá. Pandolíra si hodím sem. Ne, ne. Modify. Okej, tohle z toho taky prodám. A. Co ještě máme? Čepici. To je sice šestková, ale tady to je lepší tier, takže to si nechám. Šestkový gatě, ty taky mám. Takže ve výsledku boty ještě, hele. OK. Hej, tak to teda vezmem asi k tomu obchodníkovi a já mu prodám nějaký ty věci. Ať se toho zbavím. A zároveň se podívám, jaký má úkoly, protože už by měl mít tier 2. Doufám teda. By jsme mohli teda i na nějaký ten úkol skočit. Byla smrt? Ne. Já neumírám. To už jsem říkal minule. Vy jste se hrozně modlili, abych umřel, ale dal jsem to. Sorry, doggies. Tak bude? No. Ale možná bude v dalším Blood Moonu, ale jinak asi ne. Tohle rozeberu. Tohle určitě rozeberu. Protože stále ocel ještě vyrábět neumím. Ty jsi typoval, že přežiju. Ty jsi typoval, tam byly dva hlasy, ne? Tak ty jsi typoval, že Lorad neumírá, že? To je pravda. Lorat neumírá. Do tohohle se chci vloupat, protože tam bývá dost těch dolarů. Ty se dají prodat za slušný peníze, takže to musíme vybrat. Se mi to podaří, jinak to budu muset to rozmlátit krumpáčem. Nepodaří. Máš. Máš. Myslíte, že by šel takhle snadno v reálu rozmlátit krumpáčem bankomat? Já myslím, že by to asi tak snadný nebylo. Tak co? Prachy! Vidíš to. A ty mají větší hodnotu, než je ta částka, jo? Takže máme 900 prodáme za 1376, což je raketa, protože dřív ty peníze... No, neříkám nic. Dřív se ty peníze prodat sice dali, ale skoro za nic, jo, takže teď se to fakt vyplatí prodávat.
chceš to jít zkusit? Ale radši ne, mám se rád. Při silným nárazu vybuchne barva. No. Tak to je možný, no. To tady zasmetí. Na velka. Tady jsme minule bojovali vlastně s tou hordičkou, co vyvolá to auto, že jo? Pokládám, že to je ono, to je vylutěný. Tak. Nebudu to rozebírat. Neumím rozebírat věci. Nejsem inženýr. Já to umím jenom rozmlátit. Tak se jdeme k tomu obchodníkovi nejdřív, než pojedeme domů. Tamhle je opravářský auto, tam bychom mohli najít nějaký magazín. Pokud už jsem to nevybral teda, ale asi jo. Asi ne. A vidíš to, to je ono. Odevřela se mi kovárna, ale tu už mám. Takže to mi moc nepomůže. Šestková lopata, máme, ale prodáme. Ale prodáme, že mi to nenapadlo dřív ty nástroje prodávat. Už bych byl v balíku. Protože oni ty ceny museli změnit, protože co si pamatuju, tak na starší verzi si za to ani zdaleka nedostal tolik peněz. Kdy se ten lot resetne? Záleží, jak to máš nastavený. Já to mám nastavený asi... Já nevím teďka, asi stejně jako... Že se to resetuje po každém Blood Moonu, myslím po 7 dnech. Nebo 10 dnech, já teďka nevím. Už si nepamatuju, jak jsem to nastavoval. Tak nějak 7 nebo 10 dní. Samozřejmě to můžeš i vypnout, jo. Že se to nerespavne vůbec. Což je reálnější, ale rozhodně ti to neulehčí hru. Jo, fešáku. Až nějaký úkol? No vidíš, 4-2. Bude to zajímavější. Takže vezmeme asi klasiku, Clear Zombies, jo? OK. Máme deal. Ale já ti ještě něco prodám, jo? Jo, já jsem to předtím blbě pochopil, já jsem si myslel, že to je reštok za 13 dní. A ono to je den 13, takže ono by se to mělo už... Tam bylo předtím 10, takže to vypadá, že se to reštoklo. Takže každý 3 dny. Tak počkej, já se podívám, co prodáváš. Co tady máš hezkýho? Jako to pozadí je docela blbý a jako já tam nevidím pořádně. Proč máš vzadu takový světlý pozadí? Teď jsem jako plachtu. Máš tady spoustu munice, kudla, ta není lepší než mám. AK-47, no jenomže s tím neumím zacházet. To nevypadá, že by to měl nějak vyrezetovaný. Ocel. Já bych chtěl ten Crucible, ale jako 15 000, no. To je raketa. Ale nic, co by mě lákalo teďka koupit. Armor. Nic, hele, takže já ti teda prodám nějaký ten šrot, co jsem chtěl. Takže prodám ti tohle. Prodám ti tohle. Tohle.
Počkej, ale bych měl mít vyrnutý, ne? To nemám oblečený. Dál pokračujem. To si vem. Módy zatím asi ne. Uhlí. Víte, pokud chcete vydělat prachy, tak můžete i těžit, protože jakoby třeba za stak uhlí, 1200, neříkám, že to je hodně, ale i takhle se dá vydělávat. Protože toho materiálu samozřejmě se dá natěžit tolik, kolik rozhodně nebudu v životě potřebovat. Takže je to taky určitá volba výdělku. Motor zatím prodávat nebudem. Jsem chtěl ještě prodat, diamanty taky neprodám. Kameny, dokonce i kameny můžeš prodat. Remazec. Ty nástroje jsem chtěl prodat, tady ty sekery, sekeru. Opatu. A to je asi zatím vše. A kolik jsem vydělal? Jenom 13. Mohlo to být lepší. Ale jako na to, že bych to normálně skrepnul, tak 13 je dobrých. Tak, jdem do té basky, vyložíme si ty věci. Jdem udělat nějaký průzkum ještě. Tak, jak říkám, basku mám teprve rozdělanou, jo, takže mám tady vlastně vodovou zeď zatím rozestavěnou. Vím, že tady to chci, on se to ještě neudělalo, jo. 20 minut, 7 minut, jo. Foršku chci pak přesunout. A tady vlastně máme takovou základnu, kde tady bude dílna se skladem. Tady bude kuchyň a tak dále. Pohodlíčko. No a tady potom stavím, nebo potom budu stavit podzemí. Ale to až ke konci, až budu mít vlastně ten povrch tady hotovej, tak začnu dělat basement podzemí. OK, takže já si tady zatím do těch nouzových bedínek vyložím věci. Když už mám to uhlí, tak bych mohl začít vyrábět střelný prach. Protože na to potřebuju. Nitrate. Jsem taky těžil, kde ho mám? Nitrate. Někde v tomhle bordelu bude. Kabany. Nevidím. Hej, ale teď jsem ho těžil, ne? Nebo já jsem ho na něco použil? Já jsem to asi fakt někde sdělal. Já mám normálně v okno.
To je divný. Nedal jsem to sem, ale tady jsem měl málo. Tak nic, tak uděláme takovou rychlou akci tady, protože tady jsem to vlastně minule kopal. Takže si tady ještě kopneme nějakej. Můžeme začít vyrábět střelný prach, než půjdeme pryč. Staminu, jo. Co hladovej, ty jo. Věčně hladovej jako vlk. Další výhoda toho augera, no, protože jednak to nebere výdrž. Je to daleko rychlejší na kopání. Tím, že to nebere výdrž, tak vlastně nespotřebávám tolik hlad a žízeň. Tím kopáním krumpáčem je to horší, no. Ale zase nepotřebuji palivo. Další level. Marksman. OK. Já nevím, kolik toho budu potřebovat. Jau. Jo, to by asi mohlo zatím stačit na nějaký prášek. Ale uděláme 2772. To docela jde. Tak dáme si sem uhlí, kameny. Diamanty jsem našel teďka, dobrý. Tak jídlo, to si vemu s sebou. Tohle nepotřebuju. Ty vole, tady mám nějak málo věcí, ne? Můžu si udělat ještě nějaký vejce. Mám tady někde vejce. Mám. Vejce. Vejce. Maso. Oni dvě. Kam až si to udělá a vyrazíme. Tamhle máme ten úkol. Mám teplý pivo. Uj.
Minuta. Tak tu minutu můžeme něco dělat, ne? Co můžeme dělat minutu? Budeme si pokácet ty stromy asi nějaký. Že mi to teďka bere tolik výdrže. Necháme zatím. Tak jdem. My nejezdíme pomalu. Nacházíme více duků v lotu? Dobrý. To se hodí. Tamhle je policejní stanice a docela jako nadřená. Tam, že? BNG, to je co, to je nějaká banka? Banka na Vegas? Zajímavý. To si úplně nechtěl. Za 12 to se nevyplatí.
Za mě dostřelí nebo co? Hle, haďáci. Tak jdem dovnitř teda, no. Říkáte, že máme vyčistit tady ten zajímavý rozpadlý baráček, zatopený. Trojková kudla za 116. Já už asi moc nepotřebuju do toho revolveru, co? Kolik potřebuji ještě skillu? ...23 potřebuji na magnum prvního levelu. To by se možná vyplatilo podívat u obchodníka, jestli to náhodou neprodává. Víš, že jo. Jau. To si myslíš, že mlátíš. Indyland, vehicles. Já už si ten moped. Mám teprve 14. úroveň. Kolik potřebuju na to? 12. ...20 potřebuju na motorku nebo na minibike. Yeah.
Padlo ti tělo. A znova. Nic se nezvedej, to nemá cenu. Co je novýho? Povězte mi něco. Je tady nějaký ticho. Jsem upad. Myslím si, že byla překvapená víc než já. Trezor. Dál. Bez toho skillu to trvá hrozně dlouho. Potom na tom budu muset taky nějak zapracovat, až budu mít volný body. Což zatím nemám. Nečekal. Pane sprinter. Zítra práce, tak to nezávidím, tak se měj, čau čau. Robota Stun Baton Degrade 20% Slower, no... To není úplně pro mě, ale... Neumím to, co to bylo za zvuk, takový zvláštní. A můžeme asi jednou sežrát. Jo, jakože jsem se naučil všech 7. Jo. A bonus za to je Bulkcraft All Robotic Turret Ammo. Aha. No tak, co to je? Nice.
No já bych to možná mohl do něčeho dát, ne? Jak to, že to tady do toho dát nejde? Nebo to je na zbraň? Reduce noise from armor. A teď to na ten armor nejde dát, anebo to jde dát jenom na těžkou zbroj? Teď si nejsem jistý, protože tady to na žádnou věc nejde. To bude asi na těžkou, no já si taky myslím. Že prostě právě většinou mi to nešlo použít a já většinou to hraju s lehkou zbrojí. Protože jako pokud si hraju na takovýho asasína, lučišníka, tady to tak úplně nemá smysl nosit těžkou zbroj. Tak to prodám, no, ono jako, kolik tam bylo, 67? To se dá docela. Můžu se, já to asi nestihnu vrátit se k traderovi za 7 minut, co? Určitě nestihnu. On mi to zavře před nosem. A když tam vjedu, když to stihnu, tak mě vyhodí anebo počká. On mě podle mě vyhodí, jenomže já to stejně nestihnu. On mi to zavře před nosem, hele. A zavřeno. Šmejde! Otevři! Nevyšlo. No tak nic, no tak hold, jdeme teda ještě čistit. Vybereme si nějaký pěkný domeček, co kdyby jsme? Resin gas? Tady bych se mohl podívat, tady by mohly být nějaký části na auta, nebo spíš ty magazíny. Hlavně asi tady rozeberu zase ty pumpy, protože z těch máme ocel. Já vím, že to říkám po každý, ale... Další bankomat. Jsem mu předtím neprodal ty prachy, že ne? Podle mě. To bych viděl daleko víc. Co je nerváku? Headshot! Headshot! Víš, že to je otevřený? Stačí za kliku zatáhnout. Začíná noc. Jo. Já bych něco řekl, ale já jsem vlastně včera říkal, že nemluvím sprostě, takže... Okay.
Věděl, že tam něco bude. A nenachytal jsem ho. Ne. Já se nedám. Hele, nějaký batón. Jejda. Hrozně líbí, že skrz ty díry se teďka dá střílet, ne? Protože jak dřív, když ty dveře se takhle jako rozbily a byla tam díra, tak ani tak přes to střílet nešlo, že to byla jenom průhledná textura. Ale teďka opravdu se skrz to dá střílet a to je krásně povzbudivý. To je všechno? Počkej. Když si myslíte, že to je všechno, tak to není všechno. Vždycky je tady nějaký schovaný lutíček. No vida. Ej, kolik potřebuji do toho Nailguna? Nailgun, nebo jak se to jmenuje? Rep. 26. Mám půlku, ještě počkám. Nejhorší je, když je noc ještě prší, tyjo, tak to je absolutně není vidět nic. Každopádně já bych asi chtěl na tu policejní stanici se jít podívat. Tam to bude docela hardcore, akorát teďka nevím, kde to bylo. Tady někde. To jsou samý vejškový budovy. No. Kde to měl? V kapse? Bum. Tak, hele. Já se tady zašiju. A dáme 5 minut pauzičku, jo? Já si půjdu pro pivo a protáhnu se. A za 5 minut jsme tu zpátky, jasný? Mějte se krásně, zatím.
dobrý, to bylo kratší, než jsem si myslel, jsem tu. Můžeme pokračovat. Tak. Teď, co teď? Jo, já jsem chtěl na tu policejní stanici, co? Ale já ještě teda se tady podívám trošku do nastavení, protože mi se furt nezdá. Když jsem v tom městě, tak je to docela jako nepříjemný. Kdyby se tady dalo poladit, aniž by to nějak snížilo grafiku. Motion blur. Motion blur vypnu, protože se mi nelíbí a má to high performance impact. Tak to ne. Jdeme to. Kde je ta policejní stanice? Batman! Garáž. Gonuc Dunuc. Tady někde to musí být? Ale je tady to, je tady obchod s koblihama, tak tady musí být někde policejní stanice. Počkej, ale to bylo někde u toho kruha... To kruháče, ne? Počkej, tak to je... Moment, to musí být tady vzadu. Jasně, no. Tak to hodně vysvětluje. Myslíte si, že to je náhoda, policie a donuty vedle, jo? Běžíš. No ale, hej. To je divný, nějak se to zacukává. To nemůžu trefit potom. Hrozný. To tak cuká. Půj. Já nechci. No to je hrozný. Vidíte ty animace, jak se úplně sekaj. Já to musím nějak vyřešit, počkej. Mě... Bait. Mám čas teďka na to. Víme něco. Ježiši Kriste. No, jakoby jo, teď je to mnohem lepší, ale... Ale... No nevím, no.
Si stejně myslím, že ta optimalizace není úplně jako vyladěná. Policejní stanice a přes... Tý policejní stanice se dostaneme přes Donuty, jo? Asi. Typné. Zvláštní s tím nastavením. A ten někdo taky takový problém, kdo to hraje? Kdyby to jako se takhle kousalo? Že to je nějaký divný. Když teda pravdu je, že když to hraju... Když to hraju normálně, jakoby bez streamu, tak to jde normálně, no. Kde už jsem byl? Jo, tudy. Končuje za 96? Nebo to je kvůli té barvě? Není. Čipy můžu proletět cílem? A naučí tě, jak kraftit ocelový šípy a šipky. To je to, co jsem řešil minule, že nemůžu vyrobit. A teď už můžu. Nice.
Jedničková pistole jenom za 9. Tak to skrepnu. Ono taky možná záleží, v jakém je to stavu. Přetížen. Nevím, jestli jsem na té policejní stanici nebo ne. To je propojený, ale... Možná jo. Mechanical tools. Počkej, počkej. Aha. Aha. Tak paráda. Můžeme vyrobit auger a motorovku. Motor tools, to bych tam měl mít, řídítka, když se nechají vyrobit. Motor mám taky. Forged steel dohromady bych asi dal. To je paráda. Tak můžu udělat augera. Hihi. Konečně. Jsem byl. Já tady ještě to vede na druhou stranu. Nahoru.
Tady nic není. To je nějaký divný, ne? Já jsem čekal, že tady bude jako nějaký lot. Ale ono asi bude, počkej, ono to vlastně vede ještě tam dolů tím výtahem, že? Aha, tady. Já jsem se tady za šprajc. Tak tohle musí být ta policejní stanice, protože tohle to je vězení. Hello? Reflek od krve, jo? Hezký. Hezký. Tady se stala asi vražda. Proč čekám, že tady na mě někde vyběhne ten tlustý policajt? Že tady někde bude. Seržant Kobliha. Dobře, tak tady to bude asi hustý. Tak hustý, ne? Já jsem to hustější. Pistole kvality 5. Jedna úroveň a budu mít revolver.
Ničková kudla, prodat, rozebrat. Helmet light. A Magnum kvality 1. Tak, to je mazec. Ale já si dám to, já si jeden skill dám tady do toho. Tak nejsem tak extrémně přetížený zase s plným inventářem. Trojková kudla. Dodám. Všechno. To není všechno. OK. OK, to taky prodám. Tohle bude lepší než mám, že jo? Protože tohle je sice šestkový, ale tohle je o úroveň lepší. No. Že by to bylo nějak lepší, se říct nedá. No, zkusíme to vylepšit. Počkej, tady to z toho sundej. Modify. Ale a tady to vypadá, že jdou dát ty konektory. Tak to nemusí být těžká zbroj. Ale musí mít tu statistiku na to mobility. Ale jakoby celkově to vypadá, že to je horší, ale já si to přece jenom asi nechám. Víc to vydrží. Navíc bych to potřeboval opravit, počkej. Nice. Ale tady je frajer. Headshot. On má u pasu revolver, proč si ho nemůžu vzít? Hej, dej mi ho. Podraz. Já viděl, že ho to naštve. Co
Sorry, jako. Oni mi tady probíhají nějaký aktualizace na pozadí, tyvo, a já se divím, že se mi to pak seká. To je vtipný docela. Jako vážně. Ej, ty točitý schody, to je hrozný, potom vylez nahoru. Ej. Ale no tak co je? Hej, tak co s těma zombíkama je, že mizej? Armor piercing. Okay. To taky hodit někdy. Boom. Draku jsem mrtvej, tak dobrou noc. Jo, hele, já už taky budu za chvilku končit, protože tu jsem nějaký hotovej po tý noční, tak... Tak jo, hele, měj se krásně a možná zítra bude další stream, a dám vědět.
Tady se dá dostat? Jo. Aha. No, já jdu ven. Ale oni na tou popelnici nemají lítají mouchy, to tam předtím nebylo, ne? Uj, ty jsi hnusnej. Já už mám hrozně velký množství těch sendvičů, já už jsem doma asi 50, já se musím podívat, co se z toho dá vařit. Mě z toho nějaký divoký, tyjo. Je tady nějaká sámoška, ale já už úplně nemám jako prostor v inventáři. Tady pročísnu jenom po okolí. Vidím teda, že počkáme na tu 6. hodinu, až přijde obchodník. Teda až otevře obchodník. Podáme mu nějaké ty věci, co jsem našel a dneska to zalomíme. Tak. Sokra. Zelenáč. Gain XP plus 20% na 6 minut.
Ej, ale to je pecka, to si nechám, až budu někde těžit, protože tam ty XPčka lítají nejvíc. Nebo na Blood Moon. Tak to jo. Ej, kde to zase jsem? Jdeme hlavy. Ty zombíci jsou vtipný. Ale paráda, že se mi konečně otevřeli elektrický nástroje. A revolver si budu moct udělat konečně. Nice. Ale to si necháme až na příště. Tak já se potřebuji stát ven. Kolik je hodin? 5:30, jo. Okay. Možná nejvyšší čas se začít přesouvat obchodníkovi. To taky dostanu ocel, to potřebuju, ocel. Jo, kde mám kolo? Tady. No, ještě máme chvilku času. Takže já asi rozeberu to auto. Než pán otevře. Můžu vyhodit, nebo co nebo je potřeba, hele, tady sežeru konzervu. Ej. Tak to bylo zákeřný. Pojď, otvírej. Mám tady pro tebe nálož věcí, co bych prodal. Proč vždycky otvírá v 6:05? Proč otvírá v 6? To je disciplína. Hej! Now open.
je dost. Smell of the dead. Jo, on mi určitě něco dá a já na to nebudu mít prostor v inventáři. Takže, co uděláme? Incredible. I didn't think you'd pull it off. Here's your bounty. Crafting magazine skills. Asi beru tohle. Tak, kamaráde. Jdeme prodávat, jo? Takže prodáme ti. Tohle. Tohle. Tohle už umím, to už umím. Tohle si vem, tohle. To ti neprodám. Tohle už mám, takže to si vem. To asi taky. Motor ti nedám, ten potřebuju. Baterku. A měl jsem někde ty peníze tady. Prachy ti dám. To je zatím asi vše. Are we done here? Tak, co ty recepty, co jsi mi dal? Luk. Paráda. Handgun. Hele, už si můžu dělat iron crossbow. Kvalita 1, no to mám. To je přesně to, co mám. Magnum kvality 2. Tak super. Tak vracíme se do naší bejsky, i když no, to bych, tomu bych neříkal bejska zatím teda ještě. Zatím spíš staveniště. Ale teď na tom budeme hlavně makat. Ale to až někdy příště, protože dnes už to teda ukončíme. Takže já děkuju za sledování, mějte se krásně. A nejspíš zítra. Takže čus.